Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Téma digitálního učebního materiálu JS06 je rakouské město Linz. Linz je třetí největší město v Rakousku s asi 200 tisíci obyvateli, i když s aglomerací je obyvatel až 270 tisíc. Je to statutární město i okres. Hlavní město spolkové země Horní Rakousko, srdce Rakouska a druhá nejsilnější ekonomická oblast. Linz je vzdálen od českých hranic jen 30 kilometrů a od Nového Jičína po dálnici přes Brno, Vídeň je to 450 kilometrů, tedy asi 5 hodin jízdy. Linz leží na řece Dunaj. Významnou dominantou města je staré město, Altstadt, ale také nová katedrála, Neue Dom, či stará katedrála, Alte Dom. Linz má bohatý kulturní život, mnoho muzeí, festivalů, ale také nádherné okolí, kopce a přírodu. Turisty je vyhledáván také hrad a poutní kaple na vrcholku Pöslingberg. Linz má velmi dobře propracovanou pozemní městskou hromadnou dopravu, která je realizována především tramvajemi a autobusy. Celodenní lístek vás stojí pouze 4 eura a rozhodně se vyplatí, než si kupovat jednosměrný lístek za 1 euro. Každá zastávka má prodejní automat, překlad do několika jazyků, mapu a odkazy. Vše je názorné a jednoduché, a tedy cestování po městě Linz je opravdu zábavou. Tramvajovou dopravu ve městě provozuje Linz Linien, část akciové společnosti Linz AG. Je to páteř městské hromadné dopravy s poměrně rozsáhlou sítí. Doprava je v Rakousku na vysoké úrovni. Z Nového Jičína je ideální do Linze cestovat autem či autobusem díky dálničnímu spojení Brno, Vídeň, Linz, Salzburg. Také můžete cestovat vlakem, užít Intercity, Eurocity přes Vídeň. Rakouské dráhy mají řadu možností prodeje jízdenek, slev a akcí. Linz má také své letiště, Linz Airport, ovšem je mimo město asi 14 kilometrů, ale existuje autobusový spoj mezi letištěm a městem Linz. Ovšem letět do Linze z České republiky nemá příliš velký význam. Pravidelné lety můžeme najít z Vídně, Frankfurtu, Düsseldorfu. Linz je největší přístav Rakouska, leží na největší vodní cestě Evropy Rýn-Mohan-Dunaj, spojnici Severního a Černého moře. Město je také známo jako město kostelů a několik z nich si v této prezentaci také ukážeme. Vy se právě díváte na kostel Herz Jesu Kirche. Je to římskokatolický kostel v části Makartviertel. Kostel byl přestaven během 20. století v románském slohu. I když základy pochází z roku 1901. Je to kostel Nejsvětějšího srdce, trojlodní bazilika s bohatě zdobenou západní stranou. A můžeme se přesunout do staré části města, kde na turisty dýchne bohatství bývalého Rakouska-Uherska, množství nádherných historických budov, zdobených ulic, průčelí, které uchvátí téměř každého turistu. Sledujeme centrum Linze, Hauptstadt. Linze stalo v roce 2009 evropské hlavní město kultury díky velkého rozvoje inovací v kultuře a umělecké scéně. Nejznámější akce jsou Ars Electronica Festival, Klangfolke. Je to open air s moderní tradiční hudbou a masivní světelnou show.
Další významné akce jsou Crossing Europe, filmový festival pro mladé filmové tvůrce, dále Flaster spektakl, což je vystoupení klaunů, akrobatů a mimů. Sloup nejsvětější trojice, který sledujete, je středem hlavního náměstí. Je to 20 metrů vysoká barokní stavba 18. století, vytvářená v nádherném bílém mramoru s vytesanými sochami. Sloup byl věnován nejsvětější trojici, císaři a také lidu Lince, jak píší nápisy. A to za vysvobození z války, ohně a moru. Linz je také vnímán jako centrum Evropy na osách Paříž, Budapešť a Malmö, Terst. Zajímavostí je i partnerské město Lince z České republiky, což jsou České Budějovice. Ve městě také najdete řadu muzeí, výstav, festivalů, kulturních akcí. Rozhodně se nudit nebudete. Stará katedrála, kterou sledujete, byla postavená v 17. století. Je to barokní stavba s boční kaplí a galerií a má nádherný mramorový oltář a oltářní obraz. Město bylo založeno Římany pro zajištění přechodu přes Dunaj asi v 1. století. Původní pevnost s názvem Lencia se časem změnila na název města Linz. Zmínky o názvu Linz známe už v 8. století. Jednalo se o provinční a významné město Svaté říše římské, které patřilo pod bavorské vévody. Bylo to důležité obchodní centrum, vedlo zde mnoho tras, a to i díky splavnosti Dunaje. Především šlo o obchodování severu a jihu, tedy Čechy, Polsko, Německo, které obchodovalo s Balkánem a Itálií. Během vlády Fridricha III. Dokonce sláva a význam Lince převýšil i Vídeň a hlavně po dobytí Vídně se Linz stává centrem Svaté říše římské. Mezitím se video přesunulo na další kostel Stadtpfarrkirche. Je to kostel Nanebevzetí Panny Marie, jeden z nejstarších římských kostelů v Linci. Počátky trojlodní baziliky sahají asi do 13. století, ovšem v 17. století byla přestavěna na barokní kostel. Jsou zde také ostatky Fridricha III. V Linci pobývala řada známých osobností. V 17. století zde například žil Johannes Kepler, který je objevitelem třech Keplerových zákonů o pohybech těles v centrálním gravitačním poli Slunce. Na jeho počest je i pojmenována místní vysoká škola. Své mládí zde trávil Adolf Hitler, podobně jako Adolf Eichmann, který je spojen s nechválně známým holokaustem. Detaily se svými cíly přetvořit Linz na centrum Třetí říše. Právě sledujete soustavu budov Uršulínenkirche a Uršulínenkloster. Budovy byly vystavěny v 18. století s dominantními věžními komplexy. Typické je bohaté kování, nádherné obrazy a symbolika archanděla Michaela. Za zmínku také stojí kazatelna s reliéfy a alegoriemi. Kostel je propojen s klášterem, který byl renovován díky požáru, který vznikl při přeskoku jiskry během oprav. Než se podíváme na největší dominantu města Linz, vzpomeňme ještě turisty velmi vyhledávané zoo a botanickou zahradu Lince. Zahrada je jedna z nejkrásnějších v Evropě na 43 tisících metrech čtverečních. Najdeme zde asi 8 tisíc druhů rostlin, 5 skleníků exotických vzorků. Místní kaktusy jsou jedny z nejkrásnějších v Evropě. A přichází perla Lince. Takzvaná Nová katedrála, Neuer Dom nebo také Mariendom na ulici Hernstraße. Katedrála neposkleněného početí Panny Marie byla stavěna v 19. století, ale dokončena až ve století 20. Stavěna byla ve francouzském gotickém stylu. Je to největší kostel Rakouska, ovšem ne nejvyšší. Pojme až 20 000 osob.
Mohla by být i nejvyšší, ovšem díky zákazu v Rakousku-Uhersku stavět vyšší budovy, než jsou ve Vídni, a to kostel svatého Štěpána, musela zůstat katedrála v Rinci pouze tou největší. Nádherné výjevy v katedrále poukazují na historii Rince. Především jde o úžasné skleněné tabule. Také zde najdeme vyobrazení sponzorů stavby. Pokud bychom měli zmínit další významné křesťanské stavby, tak se jedná například o kostel svatého Martina na Rémerstrasse. Je to jeden z nejstarších původních kostelů Rakouska, který byl postaven na troskách římských staveb. Ovšem v 11. století proběhla přestavba v románském a gotickém stylu. Päßlingbergkirche je posazený vysoko nad střechami města. Je to poutní kostel zasvěcený sedmibolestné Panně Marii a vyhledáván je turisty především pro jedinečné místo svatebního obřadu. Celá řada dalších významných památek, jako například hrad Linz, se už do této prezentace nevlezla. Proto můžeme jen doporučit návštěvu Lince, což je 5 hodin z Nového Jičína po dálnici.